jsem Maki a vítám vás se u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A dneska tady máme story po Megadový době. A je to nějaký zombie story. Ne, virus story, Maki. Jo, virus. Byla jsem blízko, blízko. Zase Makina neví, jak se to beduje. Jo, když tak půjdem sem, tady jsou dva lidi a 14 sekund, jeden člověk. Jdem tam. Jo, jsem tam. Jdem tam prostě. Jakože a sedíme vedle sebe, nesedíme vedle sebe. Uvidíme, je nás tam pět, tak uvidíme, jestli šest dokonce, jestli se dostaneme dál, nebo umřem hned na začátku. Jsem celkem zvědavá na to, protože poslední dobou, jak víte, storíčka moc nejsou moc dobrý, co si budem. Hlavně jich moc už není, o to nespíš. Jo, moc jich není a nejsou ani moc dobrý, protože to je strašně zdlouhavý. Co si budem, je to strašně zdlouhavý a je to nudný. Takže uvidíme, jaký to bude tady. Ok, máme tady nějakýho věce, já nevím, co mluvím. Počkej, mi to sebral baťoch. A jo, to je divný, tak asi budeme mít baťoch třeba. Asi já to jdu teda nejdřív nějak jako prozkoumat. Yes. A jo. Co byl já? Já taky mám, ježišmara, to je divný. Ta postavička, jak se ti... dobře, tak nic, tak prozkoumat nebudem. Ne, dobře, tak asi konec hry, ne. dobře. Je, škoda, že si to nemůžem vzít na sebe. Je, prej tohoto je testovací místnost, kde se testují všechny vakcíny. Okej, na divných lidech, jo. Z jiných dob. Asi tak. Možná i tady, možná. Hele, tady taky si možná dělají ty vakcíny. A tady máme v tomhle nějaký zelený virus prej. Okej, dobře, celkem by se mi líbilo, kdybychom si mohli na sebe natáhnout ty pláštíky, jo, to by no. Se mi fakt líbilo. Jinak lidi můžete samozřejmě hodit like, jestli chcete další příběh, viď, u Maky. Jo, pokud nějaký najdem. Viděla jsi to, že najednou si něco tady... Jo, nějaký třesk byl. A... Oh. Rozbilo se to. Kurňa. Maky, teče to na mě. Okej, na to, že je to nebezpečný a je divný, že do toho vlastně můžeme... A já můžu potom chodit. No, teď jo. Tak jsem to taky myslela. Ale zajímavý. Ne, jo, tady máme. Teď kouká, vždyť se mu nic nestalo. Ne, kouká. Okej, proč já chodím furt jakoby... Já ho zabiju už, jo. Já i když chci dát první pohled, tak vidím svoje záda. Tak to je divný. Ale já ti udělám fotku, když tak jestli chceš, teda pokud okay. Se mi udělala, doufám. Jo, počkej. Jak to, že máte na... Jo, počkej, hele, to si můžu dělat na sebe, koukej, jsi no, na sebe. No, teď já už to mám. Jaj, sorry, tak počkej, teď si můžeme dělat fotku. Jo, mám jí. Teda sice tam mluvíš, ale mám jí. Dobrý, já jsem si udělal ještě nějaký další. Okej, okay, okej. Okay. Teda musíš se říkat, že ta holčina ludská, tak má... skoro není vidět obličej. To teda. dobrý. Jo, musíme najít alarm. Kde je alarm? Jak to mám vědět? Nevím, tamhle už to vidím. Kde seš? Tady. Jo, aha. Tady, to v jiný místnosti. Dobře, tak hodej. Mám to. Udělal jsem, sirena. Jako, že, nevím, jestli to je alarm jako kvůli tomu, že... Se něco asi jako by stalo. Páš jako... Oh, okej, okay, to už to taky něco vytejká. Mani, nevím proč, ale když mám sluchátka, tak by to zní, kdyby to bylo venku. Aha, dobře. Zvláštní, dobře. Máme, počkej, vem si tuhle tu lepenku a dej použijí na sebe. Ťukni. Proč? Aby si se zalepila, protože máš prej díru v tom... v ksichtě? No. Na obleku? Na obleku, to je ono. Celkem by mě zajímalo, kde jsem si to zalátala. Není to vidět. Takže, počkej, jakže, proč mluvá, že to není dostatečný? Já tady prej se kašlu a že prej mi máte pomoct. Maky, musíme najít další lapenku. Jo, hledám. 29 sekund na to máme. Tady jsou mačety, nebo jakoby nože. No mačeta mi nepomůže. Okej, okay, tak hledám dál. Ono to je strašně, ale obří, to se nedá najít. To taky si říkám, jako je to hodně špatný tohleto, no. Možná to bude někde tady. Čepice, pistol, nic nejde otevřít. Lapenka! To je celkem napad. Myslím si, že Maky... Tady asi umíráme. Já umírám. Já jsem umřel. Ne. To je super. Okay. Takže si musím dát revive. Jaj. Jo, dobrý, jsem tady.
A Kárno, mám na sobě ten oblek. To je vtipný, co? Okay. Ani tu pistoli už nemám. Jaj. A ty jsi někde na začátku, bych řekla, viď? Ne, já už jdu za váma. Jdu za náma. Ale jen vtipný, že nemám ani jednu věc a prostě, takže já budu úplně... Ale budem doufat, že ji nebudeš potřebovat. Já budu zbytečnej tady. Uvidíme. A jo, vypadáš celkem komicky, jak to nemáš. No. Ale asi to nebude třeba potřeba, si myslím. Doufejme. A co teďka? Jako budeme čekat, než spadne helikoptéra z nebe, nebo... Nebo spíš máme co se děje? A kdyby šel nějaký obr sem. Dvě ale další exploze v laboratoři, prej. Dobře. Ou. Jejda. To je ten... Jo. A on nemá vlasy, předtím neměl taky vlasy? Neměl. Měl vlasy? Ale to tomu prej udělal ten virus. Jaha. Okej, okay, je zajímavý, že mluví, ale okej. Okay. No, prej teďku, že se k němu přidáme, takže já jdu pryč, jo? A vy ho zabijte, jo, prosím. Teda pokud se trefím, to je fakt jako střílení, jaký napad. Musí střílet paky, šup, zabij ho. Já si tady budu čekat, protože já nemůžu nic dělat. Jo, mě by celkem zajímalo, jako kolik má HPček, nebo tak. Zabil holku, a teďka jdu na řadu já? Skákej, dobrý. Dobrý, trochu mě hitnul, ale okej. Ty dal jsi to jen tak? Jako jo, no. No, co jsi to dostali zase? Já nevím. A proč nemůžem jít dál? Jaký dveře vezmem? Já nevím, já vždycky vyberu ty blbý. Dobře, máme teda si vybrat dveře a máme dokončit... Běž radši do druhých a já jdu tohle těch. Juj! Samozřejmě jsem vzala ty špatný. Dobře, no vidím, jak tam je láva. Jako vždy. A jsi... jo, spavnu se? Jo, okej. Okay. Ježišmarja, kde to jsem? Jaha, dobrý, nemusím skákat parkour! Ty jsi to vážně takhle... Já jsem umřel. To bylo k něčemu dobrý. Maki, já umřel. Jej, to mě mrzí. A jak chci vtipný, už mám jenom 19 robuxů. Takže pokud umřu... Tak jsme v prdeli. To... Jo. Tak jsme hádali, co si budem? Co teď? Nebo kam teď? Budeme asi čekat. Jo, čekáme. Dobře. No jako my už jsme tady všichni, ale jako... No jsme, jo, ale prostě musíš počkat ty sekundy, že jo? OK. Zajímavá hudba. Kvá. Jak jako zvonky, nebo... něco takovýho. Takový drama. Zvony. Nebo... Cože? Takový drámo. No, nebo já nevím, jak se to jmenuje, ne triangle, takový ty... Jo, destičky. Cože? Rozumím ti, no. Takový ty destičky, jak máte takový to kladívko kulatý, no, nevím. Máme se odsud dostat. Okej, okay. To je jako bludiště? Jo, vypadá to na to. Běžím za tebou. Podle mě, kdo to první najde, tak ten to jako má, no. Jo. Takže nic. Nebo jako možná nás tam to portne automaticky. Víš bylo co? By to celkem dobrý. Když jako to někdo dodělá. Mhm. Dobře. Sam neběhej. Jo, tak ne, našla to ne. Já běžím teda, škoda, že nemůžu mít jako speed, to by bylo celkem fajn. To teda. Šel jsi do první díry nebo do druhý? Já vůbec nevím, kam jsem šel. Okej. Okay. Asi jdu jakoby tvým směrem. Dobře, jiná cesta tady zatím není, dobrá. Mám to. My jsme ti v patách. A škoda, že nás to teda neportlo, no. Až teďka. Super, že jsme tam jako došli. Ale asi tam očividně bylo víc cest. To teda. Okej. Okay. Jo, ventilačkou, takže dejme mi další zase něco. Dobrý, doufám, že jdeme jenom rovně. Jo. Jo, dobrý, fuj. A zase budeme skákat, jo. Jo, super, protože čekám, kdy to... spadnu. No, nesmíš spadnout, jestli spadneš, tak ende. Musíme si narovnat kameru, už se neměl kam dávat myš. Dobrý. Děláš se legraci? Rip. Takže si to Maki kupuje zase. Já nevím, kde je ani ta cesta tady. Jako zkouším to vyběhat, ale nestíhám to. Jako... Pojď ještě. Doufám, že mám ty robuxy. A... Já jsem tu... Jo, jsme tu spolu. To je paráda, aspoň něco. Je, ne.
Tak tady jsem dali. Mám taky blbej dojem, že budeme takhle skákat, vidíš to? Jo. A jak tam jako doskočíme? Já vůbec nevím. Jako to mám jako křídla nebo... A. Ne, dobrý. To je přesně to, co mám rád, vidíš, víš, na obíčkách tohleto. Jo. Jo, máme na to zase určitý čas, jo. Proč mi přijde, že spíš tohle ten, tento story je spíš jakože obíčko, než že by to bylo něco nějaký jako... story? Jo. Přijde mi to zatím tak. Jo. Vybrala jsem špatně, co si budem. Já už jsem v TT. Jo, já už taky. Teda skoro. Doufám, že teďka nespadnu. Dobrý. Dobrý. Většinou tohle to mi dělá vždycky problém, ten poslední skok. Ale dobrý, dělala jsem to. A můžu si sednout prý na. Nejde to. O, tady nějaký safe. Vyhl jsem. Ne, to je nějaká baterka jenom. Škoda. No nic, tak co teď? No, jakože prej teda ten virus je venku, no, říká, no. Ale my jsme ho neviděli, my jsme viděli jenom jednoho týpka, co se přeměnilo, prostě klasika, měl z těch rukou takový ty zatočený divný pařáty a neměl vlasy. Pařáty. Takže... Aha, to je všechno. Dobře. Nevím, co jsme se vlastně dozvěděli, podle mě nic. Jenom, že jsme vypustili virus. Plnou náhodou, protože tam byl jenom tisk, takže vlastně my za to nemůžeme. Lidi, vypustili jsme makovirus. No, ty jsi blbý takhle, zase. Takhle vzniknul makovirus. Dobře, uvidíme, jestli teda bude někdy jakoby druhý pokračování, protože bylo pokračování. Uvidíme. Nedozvěděli jsme se nic ze storíčka, jenom že prostě ten virus a to bylo vše a utekli jsme a celkem mě zajímá, jak bude vypadat pokračování. A my se teda uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.